Hádejte, kdo natáčel 50 minut, aby zjistil, že měl špatný mikrofon a měl tam mikrofon z webky? Zdravím všechny, tady Lekra, vítám vás u první části CS školy na mapu Nuke. Doufám, že se vám video bude líbit. Nuke je moje nejoblíbenější mapa a připravil jsem si pro vás docela spicy ty triky. Takže podle se usaďte a jdeme na to. Smoke! A první trik, který vám ukážu, je wallbang na Heaven. Budete k tomu potřebovat spoluhráče a potřebujete se boostnout na tu druhý žlutý zábradlí. Musíte se tam boostnout, musíte si vyskočit, boostnete se a co nejrychleji namíříte takhle na to bílý a vystřelíte. Wallbangne to přímo týpka, který vybíhá Heaven. Nějak kolem timingu 1.48.49, nejsem si teďka jistý, možná i míň, not sure, musíte to zkusit sami a můžete zkusit wallbang na Heaven. Když se vám to podaří, tak enemy určitě bude vytltěný do konce zápasu a budete dát 5v4. Další věc, kterou jsem si pro vás připravil, jsou smoky na rush Bčka. Smoky na outside stěnu, můžete to kolovat jak chcete. Já to koluju ty smoky podle čísel. 1, 2, 3. 1 je nejblíž, 2 je vedle červený, 3 je u secretu. První smoke je na 2. Jdete si na roh tohohle traku, namíříte si mezi okna, hodíte jump throw. Další smoke na 3, jdete si k tomuhle červenému světlu, namíříte si na roh budovy a hodíte jump throw. A poté ta jednička, ten smoke, jenom běžíte a hodíte na ten plot, aby se to odrazilo o ten plot, hodíte smoke. A vidíte, máte krásnou stěnu na outside, skoro bez gapy, jediná gapa je u červený, což tolik nevadí. Váš cíl je, aby ta gapa nebyla uprostřed smoku a aby nebyla u exitu. Ta gapa na closeu červený je skoro jedno, je to úplně skoro jedno, typci tam nebudou, jestli ano, tak je zkusíte prefernout. Další trik, který jsem se vás připravil, je takový kombo na drop venty. Používal to Styko. Musíte si prvně na tý spawnu vždycky rozbít skla. Dělejte to každý kolo. A přijdete si k tomuto betonu, crouchnete se, namíříte si to prostřed takového toho obdélníku a v crouchi uděláte trošičku step dopředu a hodíte jump throw. Poté jdete na tý roofu a hodíte molotov. Vyjedete, namíříte si doprostřed toho modrýho a až potkáte ten žebřík pod sebou, tak hodíte jump throw. Dopadne molotov na hád a dopadne smoke před dveře v ventě. A vy si kolem toho můžete hrát. Můžete si klidně jít zpět do lobby, rozbít si dveře, jít do venty, nebo si dát kolem toho smoku, a nebo to hodit vašemu teammateovi, aby tam dropl. Aby tam mohl dropnout, můžete mu to hodit, druhý spoluhráč tam jde a už si hraje kolem toho prostě smoku. Nebo si můžete hodit jenom vy ten smoke a váš teammate vám může hodit molotov. A je to takový dobrý kombo, který způsobí, že enemy hráči neví, jestli někdo dropl do venty a neví, kdo se nachází za tím smokem. A další smoke, který jsem si připravil, je docela dost hard a je to smoke, který dopadne na Heaven. Musíte si vylézt z žebříku, line-upnout se na roh té budovy, namířit si trošičku vedle té šachty nahoře, jak jsou ty skla, a běžet, a až neuvidíte nalevo tu bílou rampu na obrazovce, tak hodíte jump throw s rozběhem. Ten smoke dopadne krásně na Heaven. Je to spíš takový flex smoke, protože můžete ten Heaven hodit i jednodušším způsobem, ale tento způsob je takový netradiční a třeba ho někde využijete. Já jsem osobně ještě nevyužil, třeba ho někdo z vás využije líp a můžete to zkusit, je to docela hard smoke, takže určitě se ho musíte pevně naučit. A když už jsme na té roofě, tak vám ukážu teďka nějaký kombo na Ačko. Stačí, když si jdete na tu rampu, na té roofě, line-upnete se takto a namíříte si, jak máte takovýto okno, tak namíříte si na spodek toho okna, hodíte molotov a zatím hodíte 2 flashe. Molotov dopadne za side, přímo za side by tam někdo stál tak ověřené z pozice a ty 2 flashe, které budete házet, padají přímo taky za side a budou flashovat hráči za sidem na Heavenu a nebudou flashovat vás, když budete vybíhat ze dveří. Kdybyste vyběhli za tu, tak pravděpodobně dostanete nějaký problik, nebo možná i flash, I'm not sure, ale když jdete ze dveří, tak nedostanete nic. Je to skvělý support combo, který můžete využívat při nějakým executu, nebo když vaši teammate jdou ze dveří, tak je můžete takhle zasupportit. OK, a přesouváme se na rampu. Jeden takový support flash, když vybíjáte rampu, jdete k této stěně, namíříte si na tu lampu a hodíte flashe. Ty flashe se odrazí od té červené boxy a dopadnou takhle deep za ty boxy. A když vaši teammate vybíhají, tak nebudou je flashovat, ale budou flashovat všechny hráči, co by byli pod Heavenem, nebo co by ještě byli někde na té dole rampy u toho Bčka. Super flashe, super support flashe, můžete je využívat pro vaše teammatey, kteří jdou směrem na rampu. Takže toto byla první část CS školy na mapu Nuke. Doufám, že se vám tato část líbila. Pokud chcete vidět druhou část, určitě nám zanechte palec nahoře a doufám, že se uvidíme co nejdřív u druhé části. Mějte se hezky a čau čau.